jsi vyžádala natáčení, tak ho máš mít. Jo, sorry. Tak tohle je jako teda cesta na Nikolin trénink, když ho má na Slezsk, teda na Slezským u Aldisu, jo. My jsme tady u Teska. Na Nikolin trénink jdem a ona ho má u Aldisu. Jako jsme u Teska, jo ty vole. A ty Teska nám ujela. No, já My jsme z ní vystoupili. No. A Tereska si vyžádala noční video kamerování. Jako bacha, česká spořitelna. Hej, Terezo, teď mě tak napadlo, vzala si lustry? Víte, co jsme byli v divadle. Tereska kradla. Si nám hrála na zlodě. Tak který debil nosí místo hlavy cylindru. Tak nechápu, dělá kuchyně. Hele, Péťa! Péťa! To si musím jako... To jako musím vidět, že ho musím mít památku na Péťu! Nejde nám něco? Ukaž mi to dopředu. Nic tam nevidím. Ty vole, hej, jdeme. Já za mnou mámin pin. Jsem si mohla půjčit jako nenápadně. Že jo. Tyhle, kolik je? Tam jsou hodiny. Kolik je? No a o 6. Ono už je 6:30 a o 6. A to je hustý pes? Jo, to je takhle. Jo, hodiny. Tolikhle je a my jsme teprve tady a máme být u Aldisu. Jo. Bezva. A tady milou spaní si vyžádala, že pojedem 24. 59. 18 a nejde. Natočí, jak jde. Už jede.